Dobrý den, jmenuji se Andrea Krchová a jsem doktorantka na Ústavu translatologie Filozofické fakulty Univerzity Karlovy v Praze. V tomto videu bych vám ráda představila téma své disertační práce. Jak vidíte v prezentaci, je jim příznakovost v českých a německých překladech norských románů. Nejprve bych vám ráda objasnila, proč jsem si toto téma zvolila. V bakalářském a magisterském programu jsem studovala němčinu a norštinu. A v průběhu studia mě zaujala možnost zkoumat různojazyčné překlady jednoho originálu. Také mě zajímalo, jak se liší přístupy překladatelů v různých zemích. V diplomové práci jsem proto analyzovala český a německý překlad norského románu Ty úsmíně od Roje Jakobsena. Česky vyšel pod názvem Ostrov. Protože na tuto práci ve svém současném výzkumu navazuji, ráda bych ji zde krátce představila. Jednalo se o translatologickou analýzu, což je metoda kritiky překladu, kdy zkoumáme originál a překlad na rovině semantické, stylistické, lexikální, gramatické i pragmatické. Práci mě především zajímalo, jakou metodu překladatelé zvolili. Existuje překlad věrný a volný. Věrný překlad se drží originálu a zachovává prvky charakteristické pro výchozí kulturu, například reálie, míry, váhy a podobně. Volný překlad klade důraz na obecné a zavádí substituci do oblasti zvláštního, jak to definuje Jiří Levý v Umění překladu. Zároveň jsem zkoumala, zda se v překladatelské metodě nějakým způsobem projeví fakt, že norština a němčina jsou germánské jazyky, zatímco čeština je jazyk slovanský a od jazyku originálu se značně liší. Vzhledem k tomu, že na německém překladu spolupracovali Gabriela Herzová a Andreas Brunstermann, zatímco český překlad vytvořila Jarka Vrbová, zajímalo mě, zda se tato skutečnost projeví v kvalitě překladu. Dovolte mi, abych zde krátce shrnula děj románu Ostrov a třeba vás i nalákala k četbě tohoto působivého díla. Realistický román se odehrává v první třetině 20. století a vypráví o životě chudé rybářské rodiny na malém ostrůvku v severním Norsku. Autor líčí těžký boj s drsnými přírodními podmínkami a neustále přítomnou chudobou s nebývalou precizností. Detailně popisuje například různé náčiní, které rodina při práci používá, přičemž se často jedná o specifickou slovní zásobu o rybolovu a také o historismy, tedy slova, která pojmenovávají skutečnosti, které dnes již neexistují. Z tohoto je doufám jasné, že překlad románu vůbec nebyl jednoduchý, zvlášť když si uvědomíme, že třeba v Česku není téma rybolovu na moři zrovna aktuální. Dalším úskalím je pak přímá řeč postav. Aby byla navozena autentická atmosféra, mluví postavy dialektem. Dialekt je nespisovný útvar národního jazyka, který se odlišuje některými strukturními rysy a užívá se na určitém území. Jedná se tedy o regionálně určenou jazykovou varietu. Problematika dialektů v Norsku je velmi zajímavá. V Norsku totiž neexistuje oficiální mluvená forma jazyka a Norové jsou zvyklí mluvit dialektem. Dialekty se mluví nejen v osobním životě, ale také v médiích a při oficiálních příležitostech. Pro norského čtenáře není překvapivé, když postavy v knize mluví dialektem. Zde se můžete podívat na konkrétní příklad. První věta je citát z románu, kde postava mluví dialektem. Tuto větu jsem převedla do spisovné formy norštiny, zvané bukmål, a můžete ji vidět pod citátem. Rozdíly mezi větami jsou znatelné. První slovo například znamená já a vidíte, že i takto frekventované slovo má značně odlišnou podobu. Ne bezdůvodně existují v Norsku zábavní pořady, v nichž se Norové baví například severonorskými dialekty,
kterým ostatní těžko rozumí. Jak však dialekt přeložit? V překladu je vhodné odlišnost přímé řeči naznačit a nepřeložit ji spisovným jazykem. Tak by se totiž ztratil stylistický příznak. Zároveň je nutné se vyvarovat nežádoucích asociací. Překládáme-li dílo odehrávající se v severním Norsku, nemůžou postavy mluvit například chodským nářečím. Když se podíváte na český a německý překlad, můžete si všimnout, že překladatelé románu zvolili kombinaci nespisovného jazyka, slangu a naznačení nedbalé výslovnosti. Stylistický příznak je tedy zachován, i když v jiné podobě. V diplomové práci jsem dospěla k závěru, že v obou překladech převažuje metoda věrná, tak jinak ta, která zachovává prvky originálu, a to v několika aspektech, které vidíte v tabulce. Zajímavé je, že se v míře věrnosti nějak výrazně neprojevila příbuznost norštiny a němčiny. I překlad do češtiny byl věrný. Oba překlady byly precizně zpracované, což svědčí o tom, že němečtí překladatelé spolupracovali úzce. Nenašla jsem tam nějaké nepřesnosti, ze kterých by vyplývalo, že jeden překladatel nějakou reálii nebo místní název překládal tak a druhý překladatel onak. Problematika dialektu mě natolik zaujala, že jsem se jí chtěla věnovat v dalším výzkumu. Jak jsem již uvedla na začátku této prezentace, tématem mé disertační práce je příznakovost v českých a německých překladech norských románů. Příznakovost je sémiotický pojem, který může být chápán dost široce. Příznakový je takový prvek, který má oproti nepříznakové jednotce nějaký příznak. Za příznakovou lze považovat například zápornou větu, protože na rozdíl od věty kladné musí být signalizována alespoň jedním záporným výrazem. Abych téma zúžila a soustředila se na translatologicky zajímavé jevy, omezuji se na příznakovost stylistickou. Nejprve si definujeme jednotky jazyka, které jsou stylisticky nepříznakové. Nepříznakové jsou takové jednotky, které jsou spisovné, frekventované, stylově a dobově nezabarvené a neexpresivní. Tyto jednotky mají univerzální využití. Ostatní jednotky mají nějaký příznak. Právě jimi se v práci zabývám. Můžeme je rozdělit do několika skupin. Příznak může být dobový. Pak rozlišujeme archaizmy, tedy slova zastaralá, historizmy, které označují zaniklé skutečnosti, a neologizmy, tedy pojmenování nová. Roli může hrát i frekvence. Například méně používané jednotky jsou chápány jako příznakové. Typickým příkladem může být idiolekt. Příznak může být expresivní, ať už pozitivně či negativně. Zde rozlišujeme výrazy familiární, eufemizmy, lalická slova, pejorativní vyjádření a vulgarizmy. Dalším příznakem je pak příslušnost k varietě národního jazyka, jako jsou dialekty a interdialekty, sociolekty, kam spadají profesionalismy, slang a argot. Tyto skupiny tedy nesou stylistický příznak, který je vhodné v překladu zachovat, aby nedošlo k nivelizaci či dokonce ke ztrátě. Materiálem pro výzkum jsou tři norské romány, které vyšly v posledním desetiletí a byly přeloženy do češtiny i němčiny, navíc různými překladateli. Prvním zvoleným dílem je již zmíněný román Roje Jakobsena, kterým jsem se zabývala v diplomové práci. Do češtiny byl přeložen Jarkou Vrbovou, na německém překladu spolupracovala Gabriela Hevcová a Andreas Prunstemann. Oba překlady vyšly o rok později než originál.
Druhým dílem je Berge od Jana Sjöstáda, což je postmoderní román. Román se jmenuje podle jedné z hlavních postav, proto je název v překladech stejný. Českého překladu se zhostila Daniela Mrázová, německý překlad vytvořil Bernhard Strold. Oba překlady vyšly v roce 2019, zatímco originál je z roku 2017. Vzhledem k oblíbenosti skandinávských detektivních románů jsem do výzkumu zařadila i jeden román populárního spisovatele Junesbøho. Zde mě bude také zajímat, zda se na kvalitě překladu projeví, že překladatelé neměli na práci příliš času. Všimněte si, že český a německý překlad vyšly ve stejném roce jako originál, což samozřejmě souvisí s tím, že nový případ Harryho Hůleho byl nejen českými a německými čtenáři napjatě očekáván. Český překlad vytvořila Kateřina Krištůvková, německý překlad Günther Braunloop. Nyní bych ráda představila strukturu své disertační práce. Nejprve v práci definuji pro výzkum stěžejní termíny. Jsou jimi stylistická příznakovost, ekvivalence, překladatelská dobová norma, sociologie a praxeologie překladu. Následně představím analyzovaná díla, ale také jejich autory a překladatele. Budu se zabývat rovněž recepcí originálů a překladů, nejen ve výchozí kultuře, ale i v kulturách cílových. Pak na vybraných úryvcích provedu translatologickou analýzu, v níž se zaměřím na stylistickou příznakovost, o které jsem již mluvila dříve. Na závěr uvádím stručný výběr relevantní literatury. Na tomto slajdu můžete vidět přesné bibliografické údaje zkoumaných děl. Dále uvádím literaturu, která se týká stylistické příznakovosti, dialektů v Norsku, translatologie a translatologických přístupů. Na závěr bych vám ráda poděkovala za pozornost a těší mě, že jste si toto video pustili.